Jedna sa zábi. Cestujeme. Opäť cestujeme do zahraničia. Vieme kam? Do Dubaje. Do Arabských Emirátov. Tak na ceste do Bratislavy, na letište, sme zastavili. A toto risky a okurky, to nesmí chybieť. Tak a už sme na letišťu. Asi za 4 hodiny odlítáme. Ne, za 3. Sme odbavení, nebo skoro odbavení, ešte tam přes jednu. Koupili sme si to. Ukáž. Aj, to ne. A co? Je, Toblerone. Toblerónky. Zavonili sme si zadarmo. No. A jdeme kouřit. Ne, jdeme na risky teď. Jdeme kouřit. S okurkama. Se nám budou smát, jsme blbí Češi na Slovensku. No a Angličani, jak se dá vědět. Jak kdyby nebylo dost hambí, ponožky a sandály. Vítáme za chvíličku. Ne, ještě sedíme, štěkáme. Ne, jsi ho nějaký cizí kufry z letadla, ani to asi nevidí, tam sloupu. Skoro. Fotíme, aby sme mohli makřiť. Máme tady aj trvisky, USB a sluchátka. Máme ale bezdrátový. A tady to. A tam vzadu je letadlo a má DHL-ko jenom konec pro náty. Vidíte to. Dlouhou pasovou kontrolou. Zítra vám povykládám, to bude tak na 20 minut. Co se nám stalo? Málem nás nepustil, nebo hlavně mě. Takže. A jinak je tady horko jak v parné sauně. Teďka jedem do hotela. Normálně venku sauna, že? Prádelná. Prádelná, no. Asi 5 nebo 6 brodová silnice. To natáčím našim politikům, aby viděli, jak se staví. Pořád, jak se viděl, ty kokos. Tak, ještě náš hotel. Dostali jsme listky a mám jít na recepci. Jdem, o, tady je chládek, tady je zima. O, tak se zdraví, co se bude dít dál. A teďka pojedeme? Elektrovozíkem. Jo. Do našeho hotelu. Zase jsme to vyhráli a dostali jsme ten nejlepší pokoj tady, že? Deluxe, no. Protože neměli už s výhledem na moře. Čau, to je zatím.
A jedeme. Takže jsem si netahaj ručně. No. No, tak ty to bylo, no. My se připravíme k celebritu. Já taky. Hollywood. Zima je tady trošku. No. Takový kousiček? Mhm. Nestalo to mohl vyznít, to. A jsme na pokoju. To je brutální. Taky velký postele. Máme vaňu? Jo. Tak to je brutální. Ty kakas. Kurva. A je sprcháč. Tak to je brutalita. Ty máš malinkou. Taková. Čištění zubů. Taková vaňa. Tak to bude furt. Já si tam ještě dneska vanu. Tak to je brutální. A neminibar. Kufry nám normálně donesli to. Tu máme zadarmo, ne? Že jo, je to zadarmo. Tady je aj ten minibar, no tady co si ukazoval. Jo, to je asi, nevím, jestli to je zadarmo, nebo ne. Budeme se modlit. No, tady máme jídlo, co nám dali. Tady takový. Ale jakože fakt luxus. To teda jako za ty prachy se to vyplatí. A balkón. Tady takovej balkón. S stoličkama. A bazény a výhled na moře. My jsme to vyhráli, no. Opět, my vždycky něco. Buď chytneme premium class v letadle. Anebo tady. Protože my jsme měli vlastně tady v tým výškáču. A měli jsme zaplacený výhled na moře. Ale že už tam neměli, tak nám dali deluxe. Že to jsou větší tady tyhle. Takže pecka. A ono to bylo dražší tady tým, my jsme se dívali v cestovce. Takže luxus, zatím spokojení. Což půl banánama a tevám, hamburgerama. Tady je jenom Coca-Cola jako napití, máme žádný nějaký levný a už si Sprite jsem tam viděl. Jo, a na uvítání nám dali tady takovej nějaký čokoládový ten. Nějaká sušenka prostě, no. Kuky. Takže a teď se půjdeme podívat ven vůbec, jak to tady vypadá. Zatím nás vezli jenom s vozíkem. Jo, a jinak to tady je na karty, vůbec jsme se tím neuměli. A tady normálně nerušit, že spíme, nebo že chceme uklidit pokoj, má je prostě cvak dotykový všechno. Bude tady žehlička. Župany. A jak se to rožilo. A žehlička. Trezor. Babaky. Ty byli v Rakousku tady ty, že? Co to je? Na modlení. Jsi modlit. Díky Bohu ne. My jsme se nevěřící křesťané. No, Češi zrovna. Jako, je to fakt hustý teda, doporučujem, no. Hotel je postavený na uměle vytvořeném ostrově. To je jedna věc. A druhá věc, mají tady i klimatizovaný bazén. Protože by měli 50 stupňů, tak to klimatizujou, nevím na kolik ještě, ale jsou klimatizovány. A moře tady má kolem 30 stupňů, teplota je tady teďka 33 a přes den tady je tak 42 až 50. Měle, a jdem si chytnout schválně na vodu. Jaká? Kcánky. To tady má 30, to má takých 630 stupňů. Tak jsme vstali, časový posun nám dal zabrat. Jsme nemohli... Tady je 8 hodin, ale doma je vlastně 6. No. A osl jsem tady na... No, nemohli jsme vůbec usnout. Teď jdem na snídaní se podívat. Takhle to vypadá přes den. Asi zvědavé na to jídlo, jaký tady bude. Brutální palmy tady jsou. Tady úplně všechno jiný. Přišli jsme do restaurace s vysílačkou, hned to tady obvolala, usadila nás. Dneska sedíme, milion jídla, ani nevíme co si dát. Jako je tady toho fakt hodně, no. Kávu a cigáru. A pravý juicy tady jsou. Už jsme po jídle. Tady moře. Teď se půjdeme převlíc. Půjdeme se koupat konečně. Když
jsou bazény, tak mají aj stínitka. No. Výhled. To je výhled z balkónu. Přímo na moře. Nějaký pták divný. S jako si takovou chocholkou a velkým dlouhým zobákem. A už se jdem koupat. Koupat. Tak se zvědavej, jaký bude moře dnes. Jsme jak Američani. No, jsme. Jdem na to. Travička, ta je pěkná. Wi-Fi na pláži. Ten písek je spíš to nejpísek, ale to jsou prostě pomletý škeble, jak to těžili ze dna moře. Tak tady. Něco studeného by nebylo. Takže to je zase uměle udělaný, takže to je vlastně dno moře. No pojď. Ty kokos. Ale to jsou tady hvězdice. Hvězdice, kde? Tady byla. Fakt. Normálně bych to přirovnal Podhajská. Termálné koupalisko Podhajská. Normálně se fakt potím aj ve vodě. A to je vlastně celý náš hotel. Tam od těch tobogánů toto celý, tady jsme měli bydlet. A dali nás pak tam do takové stech. Tady je fakt teplá voda. To není jak u moře teplá voda, ale tady je teplá voda, tady je červené kohouty. Vězdicu, jo, je živá. Já si fakt potím. Já si taky potím, no. Já si 5 minut venku a neuschlí jsme. Furt mokří, dur. Ne mokří, spocení, to není voda, to už je pot. A my půjdeme do toho klimatizovaného bazénu. To máme pro hlídku Dubaj. A to já miluju teplo. A teplou vodu. To já taky. A jdu hledat strunou vodu. Co palmy. Brutál. A to je 4 roky postavený hotel. A už tady jsou taky velký palmy. Tady musím všechno přesadit. To jsou úplně jiný palmy, jak rostou normálně. U moře. V Egyptě, v Itálii, v Chorvatsku. A nejsou tady vosy. No, vosy, komáři, nic. Pěkný zahrady tady mají. Fakt ledový. To je jak u nás bazény, no. Takových 28 bych řekl. Tak jsem to odhadl úplně přesně, 28 stupňů. Teď jsme se ptali. Ale je to taková ledárna malá. Ledárna, no tady na ty podmínky je to ledárna. Tak tady je další bazén. Tady je bar, vlastně jsem chodit pro pití. Ostrovy. Takže první tady šutry. No a na ty šutry tady se teprve staví. Protože toto je asi první hotel tady na tímhle uměle udělaném ostrově. Je nějaký průplav nebo něco. Palma, no. Ale tady se staví, ale to teda to funguje. Tady je milion bagrů, jeřábů. Normálně oblečení s dlouhým rukávem. Tak jo, tak oni by se spálili, ale ti jedou teda. Takový pěkný SPZ-ky. Ečky, já to musím natočit. Tady takový. Mají to i normální číslama, i téma jejíma. Osmiválec. Véčkovej. Bazén už má tak 30, ten už je trochu teplejší. Ale furt je to příjemný ještě. To je jak bazén u Holásku v Lutině. No, no, přesně. A tady je naproti další hotely. Ještě jedno, to řekni, jak změříš. Nemůžu to říkat. Jak změříš vodu v bazéně. Počuráš si ruku pod mořem a když to bude cítit, že to cítíš studený, tak máš studenější moč, ne? A to má 37. Takže podle toho, jakoby můžeš to změřit. No. Tady toto celé, to jsou prostě ryby. Teďka do toho skočit normálně, bo hrábnout, tak... Na zežero. Máš sardinky. To je vlastně celý náš hotel, tam až tam po ty druhý kameň. S rozběhem. To je horký. Horký jak svině.
pojď taky. Teplý jak... Tehnus. Tady čepujou Sprite, Fantu, Coca-Coli, všechno originál, žádný náhražky, Juicy taky. Všechno vyšťavený ovoce. V Egyptě se za to připlácelo. Prostě jdu natočit. Její Mustangy tady jezdijou. Tak, nevíme co. Hovězí, kuřecí, krevety, pizza, brambory, ovoce, všechno možné. Fáze číslo 2. Ovoce, zákusky. Nebo v hotelu sami. Super káry. Mustang, Camaro. Krása. Počkej, ale musíme se jít přes. Tady ten Chevrolet, ten je brutální. Večer. A nevěděl jsem si, co si dát na večeru. Tady mám kalamáry. Tady je kachňa pečená. Rýža s nějakým masem. No a příloha. Máš aj pizzu, že? Mm-hmm. Tu je náš hotel. Předu. A teď se jdem podívat ven. Jak to tady padá. A nemusíme se bát, někde protože je tady nulová kriminalita. Téměř nulová. Ale ty silnice... Z toho by se normálně dalo žrat. To je pecka. Ale čisto, fakt ani papírek, vajgl, nic, žvékačka. Tady ty kostky, tak to jsou normálně klimatizace. Venku, prostě ke stolu, když si člověk sedne, tak tam přišunou klimatizaci, tady tu kostku a chladí to. Docházce, spocený důr, asi za 5 minut, večer, teď jdem do moře. Co koupat? Jdeme na noční koupání. Na noční koupání, no. Normálně to je vřelý. Ta voda. Já jsem čekal, že aspoň trochu jen taky to. No, to jo, tady ne, no. A teď, když jsme přežraní, tak je to úplně luxusní. V té teplé vodě. Jak to pěkně svítí všechno. A jdem na výlet do Dubaje. Konečně to uvidíme, ty zázraky. A jede se. Směr Dubaji. Směr Dubaji. A na recepci. Všude poušť. Jak se stavějí paneláky. Tak jak ho mají u nás za Komančů. Je provoz. Zastávky už tady mají. To je Dubai Mall a hned za tím je ten Burj Khalifa. Obrovský. Tak tady už jsme úplně u spodu toho mrakotrapu. No a už je to pryč. No, pojďte, pojďte. Toto je teda český ten výtah nejrychlejší na světě. Pojďte k nám, ať vás neunesu. A mohlo to být skleněný nebo nějaký, aby jsme viděli, že? Já to možná ani vidět nechci, tu rychlost. No, já nemám rád ty rozjezdy pomaly, hnusný, odporný. Už to začne zrychlovat. Jedno. Třetí patro. Aha, jsme jak letadlem. Aha, neslyším. Jsme jak v letadle, když stoupáme. A co když někdo bydlí v jiném patře? Oni mají asi special výtahy pro sebe. Aha.
A jsme nahoře. Přijeli jsme to. A jsme nahoře. Tak, hello? To se zvědavé. A jsme na vrchu. Ty kokos. To byla rychlost dále. A nešlo to tak cítit, jenom uši. Tak to je brutální. Takhle to vypadá vevnitř nejvyšší budovy světa. Tam jsou ty kontinenty. No? Nasedneme do českého výtahu, nejrychlejšího na světě. Nám zase zalehnou uši. Tak 124. patro. Ty budu muset vyrovnávat uši. Teď jdem dolů, to je horší. Moje pití mají litrový, za tu samou cenu co u nás. A i velké hranolky, všechno velký mají. Ty kokos. Tak. Že arabské mekáč je lepší, že? Mhm. Ne. Tak dostali jsme čokoládu, koupenou v Dubai Mallu, tady. Od Bloker. Spolu cestovatele. A sousedé naši. Z Alp by to mělo být. Jo. No. Jako alpská je to... A je to tradice od roku 1925. No. A to ani nevěděli, že nějaká Dubaj bude existovat v tom roce. Tak tady jsou ukazatele. Hi, shopping mallu. Jsme ve středu, ne? Vezme všechny tušekovský státečky a udělá z toho jedné spojený Arabský Emirát. A končilo to tenkrát nedaleko za tudelní právě i most. Takže mi bránu, že to bude. Už jsme přímo ve středu toho. Té palmy. Tady vpravo a vlevo, tu jsou převážně pity. Na tom 11-kilometrovém oblouku jsou zase převážně. Hotel na Palmovém ostrově, obchodní dům, těch my nikdy nemáme dost. Za měsíc už je příjemně. Jo, jo, to tak zvyklá asi za 18. Na to si nezvyknete, si myslím, že si vidíte.
Před náma je akvárium, největší na světě. Mají několik pater. Tam jsou potápěči. Otevřené kluziště. No, ale obič. Toto televize je zajímavější, že je tak velká. Aha, a v té televizi je restaurace, tak to je hustý. Nalezeno v roku 2008. A je to 150 a 155 milionů let. A je to originál. Koupili to Američanům a teď to tomu prodávají. 95% je originální kosti a 5% náhražka. Je loď po té fontáně jezdí. Můžeme normálně člověk zaplatit. Se lodí po fontáně, největší na světě taky. Tady mají všechno největší na světě. A největšího na světě ho mám já. Ty ta Renata ví.
na večeru. Jak mažou všichni, jak mají hlad. Šli na pizzu. Zase budu plakat. Byl ostrý, no. Popcorn tady je. Rákusky. Všichni máme naděláno, jak... Přesně tak, no. Takže jdem na to. Tak další den ráno. Tady takový ozdubky dali na postele. A je zajímavý, že teďka Tyson na to není. Tady to je dobře zaizolovaný, ale všude ty skla jsou úplně orosený. No, když vyndu ven, tak to je úplně na hovno, že s telefonem a úplně se orosí. A rosí se mi, než se prostě vyrovná teplota. Však i teďka, když vyndu s GoPrem, tak a už se to rosí. Tak, jsou semínka. Termálního moře. Jdeme se pojat tady na ty zelený napukovačky. Je trampuška. A byl jsem na to. No a ty nejde skákat. To nejde. Ještě půjde na to druhý zelený. Tak. Pali. Pali, to je kotva. Tak je všechno tady, ale. Tady to je z vrchu, z 9. patra. A furt je tady takový opar. Je večer a my se jdeme koupat. Kartu máš, jo? Na zámek. Tady nesou klíče a tady jsou píp karty. Tak jedem. Ale jdem se koupat. Zase večer. Dneska svítí. Nevím jeden hotel, nevím proč. Měsíc pěkně svítí. Jaká je voda? Teplá. Jak jinak, že? 34 teďka vzduch a 37 voda. To je hnus. Tady by jim rosničkám ty žebříky nestačily absolutně. A nehorší, že máme z vodovodu. Pustíte studenou vodu, ona teče teplá. Se do pouště, na čtyřkolkách opět. Budeme jezdit až do západu slunka. Od nějakých 4 hodin a 6 tady zapadá, takže se těším. V Egyptě to bylo minulý rok úplně super. Tak a jede se autobusem 20 minut do pouště. A pak budeme 2 hodiny jezdit. Všude poušť, písek. Je. A já. Pouští vzduch. Nebořil. Kde nám dají 4 školky? Byl pouští dobře, ale tady je hnus. Fialovej. Na pustaní. Je ti horko, co? Je piča. Je taky, strašně horko. A povalíme. Okay, please, the flat bike just waiting here. Buggy off there. Už sedíme.
Oh. Yeah. Oh. Yeah. Tady jsou takový jakýsi stopy od ptáku. Ale tady brutálně sucho teda. Všechno uschlí, ale jsou tady občas i nějaký stromy. Pojďme spolu. Jo, se vyfotíme. Jsme na vršku. Normálně vylistej tu dunu, to je... Úplně, úplně jemňoučký. Takový, a do červená, no. A mám plnou botu, plný botu. Já taky. Brzdil na kopci. Zastavil na kopci, on tak já jsem zase pod kopcem, že tak jsem byl piči. No, tak už ne to. To nevyhrabal. A já žížala, to přeci nemůžu vytáhnout toho. Tak jo, jdem. Svítí. Tady se jezdí na velbloudech. Pěkný to tady v poušti. Tak. Jdeme krásnou travičku a prostředí. Taky kolik vody to musí stát. Tady už je bazén. Poslední den. Kapitola první. Ani koupat. No, jdem se okoupat. Větice. Aha. Hned z kraja. Vyživá. Jo. Tady je to studený. Že je Kubajs? Tady to má 28 stupňů. Tak pojď. Op. Tam se napustí voda. A to se vyklopí. Tady to poteče. A tady to se rádka, kde si sedne. Rozrklo mi to vajíce. Tady mají akvapark, kde nejsou v akvaparku schody nahoru na tobogány, ale tam prostě se sjede dolů na duši a pak normálně zase je tobogán vyveze nahoru, normálně proudem, takže tam vůbec nejsou schody. Tak to máme podovolené. No, natáčky. A po penězích. Jsme dostali tady ještě nějaký jídlo do letadla. No. A jde se domů. Tak a už čekáme máš. A je krátký. Ty jsi krátký.
No je krátký. Na to, že to je dvoupatrový, tak je stejně krátký. Už poletíme. Nikde v životě jsem nezažil horší letiště jak v Bratislavě. Nikde jsem nečekal na kufr 2,5 hodiny. To byl masakr. Po pás jede 6 kufrů, pak 10 minut nic. 6 kufrů, 10 minut nic. My jsme totiž chytli v době obědu, tak oni to museli papat řízek a kouřit a nevím, třeba si tam honili kokoty tam vzadu. Tak, to je psio. A toto letiště je nenormálně rasistický. Nenormálně rasistický. Já jsem zvyklý na černý. A super bratislavské parkoviště, a i tady pod stromem. A platí... Já tady nemají místo. No, nejdražší asi... v Evropě parkoviště, asi si myslím. No, za 12 v Brně jsme platili asi 500 na ten týden, nebo víc za 12 dní, a tady na týden chtěli nějakých 1200 na naše, na česky. Ale místo tady nemají. A místo tady nemají, no, takže jsme museli parkovat až kdesi. A teď doufáme, že nás neotáhne.